Jak je již v Letohradě zvykem, i letos si pracovníci Městského muzea připravili výstavu hub. Na vernisáži se představili i členové mykologického klubu z Rychnova nad Kněžnou, s jejichž pomocí byla tato výstava realizována. Samotná výstava skýtala přibližně 200 druhů hub, které přinesli žáci z místních škol a pracovníci muzea. Každá z nich byla označena cedulkou obsahující její název. Barevnost cedulky napovídala, zda se jedná o houbu jedlou, nejedlou či jedovatou. Mezi exponáty byla i smrtelně jedovatá muchomůrka zelená, příznačně umístěná v rakvi. Dále se zde nacházelo spousta dalších druhů, jako například rysce, bedly, holubinky, muchomůrky, hřiby či dřevokazné houby. Někteří návštěvníci si na vernisáž donesli houby, které sami nasbírali. Mykologové jim pak pomáhali s jejich určením.